Cancer. Tak zkoušeli jsme ten potlesk a říkali jsme, že je zvyklý na velký potlesk. No jo, tak jako to bývalo ještě, když byly plný sály, dneska už je to řídký, víš co, jako tak. Dneska už. Já byl naposledy v práci v březnu, takže já jsem odvyk. A co děláš? Co dělám? Mažu si proleženiny krémem. Je to takový zvláštní, já jsem nikdy nevěřil, že řeknu někdy tuhletu větu. Já bych šel do práce. A tak je to takový zvláštní, někdo donutil mě stav, jako tady ten, no. No a jak jinak žiješ? Teď ukazuju rodině, jak vypadá chudoba. Jo, už si zvykaj. No, takže si zvykaj malinko a začnu rozprodávat věci, jako asi, jako různý. Budeš prodávat i houseboat? Houseboat, tak ten samozřejmě není můj, ale samozřejmě prodám ho, není v tom problém. Kdyby někdo chtěl koupit loď, tak bych, jako kdyby někdo chtěl, tak můžu koupit loď. Ta loď žere jako Halina Pavlovská, takže to nikdo neuživí. A je to takový zvláštní. A pak mám ještě bicí, jako kdyby někdo bicí. Chtěl. Bicí, no. A myslím, že Koller už svoje má, takže nevím. Takže koupím, nevím, jestli někdo... Nevím, jestli dneska někdo koupí hudební nástroj. No já nevím, no, jestli nějaká ženská, jestli nemůže od těhotny, jak jich prodám buben, jako jenom jeden, ale... Nevím, já to nějak rozparceluju jako celý. Chápu. No ne, já jsem se právě dočetl, že bydlíš na houseboatu. No, tam tě asi nedohnala chudoba. No, no jasně, no, tak tam... Tam tě... On to... Já jsem si stavil houseboat a ten frér mě podved. Teď by se mi ty peníze šikly. Jo. On mě podved o 2 miliony. A, ale to je v pohodě, já jsem si myslel, že to nadělám. Jasně. Letošek byl úspěšnej. No, tak, šeftů, no tak už jsem minus 4, ale tak jsem se tak se snažil, ale jako mám půjčený houseboat a je to strašně dobrý bydlení. Věřím, ale takový malý, ne? To je, trošku... je to, jako tak je tam obejvák, je tam koupelna, je tam ložnice, jsou tam skříně, je tam pračka, je tam terasa a jsou tam strašně nasraný labutě. To vám musím říct, všichni vidějí labutě a říkají si, je labutě, to je, ale to je takový zmetek ta labutě, jo. A proč se to nedá ani jíst, já nevím, já to neskoušel, ale já tam měl vodního skútra, jo, a ten labuťák se do něj zamiloval, si myslel asi, že to je samička a... Teďkon lezeš na toho skútra a on vedle tebe, že jo? A on to je jako celkem velký pták. To je, no. Jo? Bohužel. Takhle, no jasně, no, nemůže rád pornofilmu, ale jako je to velké jako... Je to neskutečně jako velké. Já se omluvám. Takže ten vedle tebe jede, jo? A teďkon jako jede vedle tebe, chci to. A když přidáš, tak on letí. Takže vlastně ty jdeš na skutru a vůbec se neodpálíš, protože na tebou furt ta labuť, ty vole. Takže nemáš šanci se jako opálit. To je, a potom takhle z něj sundávám plachtu a ten kamarád vedle vazu říká bacha. A já slyším takový divný zvuky, jako když by Ježíš běžel přes rybník, ty vole. A jako pš, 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 pš. A on se rozbíhá a normálně mě srazil z toho skutra tím. A to má jako rozpětí. No, tak žárlil, to je jasný. No žárlil na ní, no, jakože mu na ní sedá. No jasně. No jasně, ale já ji živím, ne, já do toho lil benzíne. Kdyby měl benzínku, tak ať si toho skutra veme, ať si s ním žije, ale jako strašný. A ještě to mělo červeno-bílý barvy, že jo. No, tak... Takže on si jako myslel, pozor, frérka má melír. No a na tom tady ten kudrnatý, takže mu to... A už máte malé skutříky? No ne, jasně, ale tak to by bylo ale super. Že jo? To by bylo super. Mohli se prodávat. To by bylo co prodávat. A jinak je to tam dobrý, jako... já tam na Vltavě jsou tam ryby, který jsem se neodvážil jíst. Takže jenom je chytám a pouštím. Tak je samý režisér místo Rákosí, to jasný. No, jasně, no. A jednak je to tam jako hezký, no. Až na ty labutě. No. Já jsem si říkal, jestli to není jako takový sestup společenský, protože všichni víme, že ses narodil na zámku, že jo? Já jsem na zámku bydlel. Dneska je z toho luxusní restaurace, já jsem tam bydlel. A to bylo fakt jako, to na to vzpomínám jako rád. Teď jsem tam byl, jsem se vypral džíny, našel jsem tam letr. Víš, jako já miluju ty prachy, které vlastně s těma lidmi utíkáš. Víš, jako že máš třeba v kalhotech, zapomeneš na to a pak to tak si šáneš, říkáš, je litr, tak jsem měl litr. No a když tak, ne, ano, po vybrání, jasně? No jasně, tak jsem vzal přítelkyni na oběd. Myslím, že na poslední. Nevím, co dám na ty klacky, až budeme ohřívat na ohni, ale to tak jsem vzal, já jsem tam bydlel na zámku tady v Krči a to bylo dobrý, jako to jsme si připadali jako šlechta, ale bylo to za bolševika, takže to jsme za šlechtou zamávali, takže jasně. A na zámku. Strašil tam? Vím, že spíš ale... Strašilo tam, protože já jsem měl školku takhle od toho zámku, což je Krčenecká sandáv, takhle kousek a byla školka a maminka mi řekla, že co by se mnou chodila do školky, když tam můžu jít sám přes park. To jasně. Takže mi jako věřila, ale pak mi řekla, že tam straší.
A že tam chodí... Rybníka? A to bylo, no, a to, bylo a v roce, to bylo v roce 70, 72 a tenkrát se nosil takový šustáky, takový kabáty, který šustili, jako strašně. Je to jako, takové něco, jako když si chceš koupit rohlíky a máš ten pytlík v ruce a nemůžeš to rozpojit, vole, že jo. Takže já to balím už ty rohlíky takhle do toho. Takže takhle to šustilo, že mě veme šusták. Jo, takže šusták, že mě veme. Jo, takže proto já říkám, že jako šustí, takže já za každým stromem viděl šusták, nebo jako, tady to strašidlo, že jo, a teďko, takže já cokoliv dneska ještě zašustí, tak dostanu opar, tyvo, jako, že se bojím, že jo, z dětství, všechno je z dětství, no, že jo. A to a ještě tam bylo zajímavé, že tam byla kašna, taková, a tam byla taková ta, nevím, ta servisní jímka nějaká. No. Jestli znáte horor kruh, že jo? No. Tak takhle kruh, jak ona koukala z té studny, takhle nahoru. A když jsem zlobil, tak mě táta vždycky zavřel do té jímky, hodil na to dekl, takže já vidím čtverec, jo, jenom takhle, jak prosvítal, byl ten dekl. A tak takhle mě jako trestal. A to bylo tvrdé dětství? To bylo ostrý, ale mě to jako nějak mě to nezasáhlo. A úplně vyrovnaný člověk. No jasně, já jsem... A takže já viděl tohleto, no a jednou se ten dekl otevřel, veď, a já vyběh vlastně, říkám, já už nebudu zlobit, já už budu hodný. A ten Frank na tom stál, říká, co děláš, mladý, odečet vody. A... takže jsem se, to byl Frank, protože tam byl nějaký vodoměr, nebo nevím, co to tenkrát bylo. Takže takhle já jsem držel úplně cizího chlapa a sliboval jsem mu, že nebudu zlobit. No a tatínkovi ne, takže pak to bylo, no a prosím tě, když jsme u tatínka, já jsem se dočetl, že byl tanečník, byl fotbalista a pracoval v hospodě. No, jasně. To všechno platí? To všechno platí. Skvělý dětství. To všechno platí, to bylo úplně skvělý dětství, jako si myslím. Protože on ze mě chtěl být, fotbalistu. No, no. To se ale splňoval chvilku. Já jsem hrál fotbal chvíli, jako mě to jako i bavilo, ale u toho jsem tancoval. A takže to bylo takový zvláštní, jo, že když jste si prohodili boty, tak vám to tyhle jako v těch krpcích jako hodně na tom trávníku klouzalo a těma kopačkama jste počmárali celou Lucernu, ale... Mě to jako bavilo v oboje a pak jsem si musel vybrat, tak jsem šel dělat taneční konzervatoř, protože když si vzpomenu, že dneska v mém věku, že bych vlastně s Horstem Sieglem uváděl nějaký fotbaly a byl tam jako s nima. Ne. Víš co, já jsem chytrej, tak jsem já, si... Já jsem si... To chápu. No, ale... Jako na prachy jsem blbej, a když třeba vím už Micna nebo tohleto, tak to je jako samozřejmě super, ale když bych tady... Ne, já tě rozumím. No, takže pracoval v hospodě, tančil a hrál fotbal? No. To všechno v jednou? No jasně, to bylo právě v té Kryči a on potom byl na svazu a předával poháry a pak trénoval Duklu Dorost, pak trénoval Nároďák, ale ženský. Mm-hmm. To jsem mu chodil pomáhat? To jsem byl ještě malej. Malej. To víš, že kdyby to bylo dneska, tak udělám si masérský kurz, ale... Samozřejmě do práce. Jasně. Do práce chodím ve slipech, ale i když v tomhle věku už ne. Ne. Takže on takhle to měl, ten fotbal celý život byl a my jsme v tom, on tam trénoval, to se ještě měl montáže Kreč a on byl brankář, můj táta. Což, jak bych vám řekl, brankář. To je něco jako bubeník, no. Víš, jako taky ho nikdo nezná. To je takový zvláštní, jako chytáš věci, když je nechytneš, nic se neděje, když je chytneš, tak se taky nic neděje. Takový zvláštní povolání. A já jsem byl fakt jako malinký a tak byl trénink a já tam s ním chodil a takhle kluci tam takhle kopali a byl v bráně, takhle na mě kopali a přišel tatínek a říkal, takhle zdění nikdy nic nebude. To musíte pořádně. Tak to vzal ten balon, nakouřil to, dostal jsem do hlavy. Kulicha jsme našli za 3 dny. Vole, a jeli jsme do Tomajerky, takže já... Proces mozku, takže pak jsem si asi možná vybrali tohleto, že tancování. Protože jak já říkám, vlastně dneska, když se na to dívám jinak, tak vlastně je lepší se sprchovat s holkou než s řepkou. Víš, jako... Souhlasím každopádně. No, tak jako to je. No, počkej, kdy jsi teda začal být komedián? Takhle, představím si školní besídku. No, tam si určitě perlil, ne? No tam školní besídka, to si pamatuju do dneška, to bylo v té školce a to jsem dostal strašně jako na prdel. Já jsem se modlil, ať se mi radši veme šusták, tyba, jo, a... Proč? Protože tam, jak máma, víš co, tak tenkrát ty vařečky byly pevný, to není no, jako dneska, vole, dneska z Číny, vole, dostaneš 2 rány a už to letí pryč, a rukou mlátí dítě, to nechceš. Já měl ale celý dětství modrou prdel, jako kdybych hrál v Avataru, tyba, jo. A to bylo... Byla nějaká besídka, fakt si to pamatuju do dneška, jak všichni byli usmívaví rodiče, jenom ty moji dva takhle vzadu na straně.
Protože tam bylo něco, tam lidi, a dukáty něco, a já to jako pantomimicky jsem to ještě stál, takže všichni děti stály, vystresovaný stály, že jo, zpívali to, a já jsem jako to, a půjdeme do lesa, a teď jsem to celý takhle dělal, a tak jsem dostal jako nařezáno, nevím, jestli takhle řezali třeba Roberta De Niro, nebo víš, jako, to... že by Travoltu se řezali, nejdej se furt ty ADHD debilní, jako víš. Takže tak se měl. Ale ty jsi byl jako rozený komedian, co jsem slyšel. Černá kytara pověstná, no, kterou jo, jasně, no, tak vydělával já, už no, tehdy. No jasně, tak já byl jak, tak s tímhle tím ksichtem taky nemůžeš dát Hamleta, ale... co by dneska avantgardní divadlo? Já jsem se vlastně k tomu, nebo já nevím, jestli vůbec to říkat jako herectví, já se nějak živím, ať si o tom každý myslí, co chce, ale jsem to jednou říkal na předávání, předávání cen, že jsme dostali nějakou cenu a já, že děkuju ty ve všem, že nám poslali hlasy na tu cenu, že si díky tomu žiju jako prase v žitě. Ale přitom neumím nic. A já říkám, jsem taky vyprávěl, já jsem něco jako kosmodisk. Jo. Jsem úplně k ničemu, umím hovno, ale znaň mě z televize. Ty. Víš, jak... No, já myslím, že to není zas tak marný. No, tak jako... Vlastně... Ale minimálně jsi udělal kariéru velkého tanečníka. To jako tanečníka, no a pak jsem, jasně, a dokonce jsem, že jsi tanečník a furt jíš 12 knedlíků. Jo. Pak přestaneš tancovat a jíš je furt. A už nejsi tanečník. Rozumím. Takže už je z tebe prostě takový divnej oteklý globus. No. Takže musíš dělat něco jiného. Jo. No tak se něčeho chytneš. No tak jako jdeš něco dělat, jdeš do muzikálu, jde jako potřebu tohle turnál, pak jsme se dali dokupy s Michalem Suchánkem a tam to jako začalo vlastně celý. O kterém ty říkáš, že to je nejlepší komik, jaký ho znáš? Ano. Já to mám v pracovní smlouvě s ním, že to budu říkat. Jinak mezi námi je to nasraný šedivý dítě, ale je to jako v pohodě. A já jsem se tohle pobavil, my jsme si povídali, že za bolševika jsme měli všichni jedny kalhoty, že jo, jako, a když jako, naštval si matku, tak matka ti je vyprala a ty si v mokrých jako nikam nemohl, že jo, jako to jako nešlo a v teplákách se tenkrát nechodilo, že jo, jako to nešlo. To je můj dní až dneska. No jasně, tak jsme se o tom bavili a on říká, vy hajzlové, mě když chtěla matka dát za racha, tak mi ty džíny dala na skří. Hele, a furt jako dobrý vztah, nebo byly krize? Vy jste spolu od konzervatoře, ale později jste začali pracovat. My jsme spolu dlouho a teď je to takový, jako zvláštní, že ta doba už jsme nějaký starší, dřív jsme samozřejmě brali dcery a jezdili jsme na hory a tohle, že dneska vole přemluv 21-letou a 25-letou dceru a těru se starýma fotrama na hory, takže to ale jako... On dělá svý věci a myslím, že v pořádku, teď on udělal film a různě píšeme věci a chceme se k něčemu vrátit, ale tím, jak jako furt jako jedeme, například ta partička nějakým způsobem, tak ještě, jak jsme jako oba nějakým způsobem, ještě trošku, já jsem ještě línej víc, a tak furt jako něco jede a nenutí tě to. A pak je samozřejmě nějaká krize, tak se kousneš, začneš něco dělat, ale pak zase něco přijde, no tak to dáš do šuplíku, že? Mm-hmm. Takže já vlastně si nekupuju, já mám vlastně jeden psací stůl a už jsem si dokupoval 3x sérii šuplíků, aby se mi to tam vešlo, takže vlastně já mám jenom jeden psací stůl a 60 šuplíků, kde mám věci. Jako. Skvělý, takže až přijde čas, aby se moc točit, tak... To jako jasně, no. Akorát ještě potřebuji vysvětlit, ty jsi někdy přirovnával váš vztah k sudu? K sudu? K sudu, že jeden z vás je obruč a druhý. No, jasně, on je obruč. No, sud normálně dřevěný si dřevěný sud, no. Ano, on je obruč. A já jsem ten, který z něj pije. Rozumíš, jo? Někdo to musí držet. Takhle to jako je. Takhle to je jako nějak, tak jako si myslím, že je. Protože já, kdybych ten sud držel, nevím, jak by to dopadlo, ale on by tam zase nedošel, on by to nevypil. Ale takže je to takový, obou strany jsme si prostě rozdělili role, no. On je jako ředitel a já jsem ten, my jsme jako Lauer Hardy, takový ten... Já jsem ten velký plačtivý, i když tam to bylo trošku opačně, a on je ten ředitel, no. Jo. A ten tahoun někdo z vás jako ten? Já myslím, že on, že on je přísnej na sebe, přísnej na ostatní a... Jak to vypadá? Myslím, že to, že něco napíšeš, on řekl, že s tím do prdele. Jo, takhle. Takže takhle. A ty jdeš a přepíšeš toho pilně? Já jdu a přepíšu to. No, a přijdeš znova za ním? Tak to je, se to opakuje. Ano. A když to vydržíš 4x, tak on to pak přepíše sám a máš klid. Jo, takhle. Takže takhle vznikají ty... slavné scénky. Tak... No, tak to byly taky slavné scénky, vždycky vzniknou, když jako nechceš, že jo? Jako, jo. Nebo že když sedíš a ty chceš něco vymyslet, jak to není, buď to přijde, nebo to nepřijde. A my jsme to nějak, ještě jak máme všechny ty věci, jak my si otáčíme, všechny ty situace a to, jak nám to jako, když jsme to udělali, jak nám to jako nějak tak šlo, no.
Vůbec nevím na to nějaký recept. No, jde vám to, myslím, že skvěle. To, no, vůbec nevím. Prosím tě, s tou partičkou jezdíte už poměrně dlouho a občas jste tam měli i nějakou ženu? Mám pocit, že jsem měli jsme, měl, ano, máme tam ženu a to je vždycky zvláštní, že jo. Víš, narážím na to, ty jsi říkal, že ženy nemají smysl pro humor? Až na výjimky teda? Jasně, až na výjimky, který neznám, ale ne, jako tak mají. To jako je jinak, ale jako když si chlapi dělají srandu, nebo sedějí v hospodě, nebo kdekoliv seš, tak si jako nějak vyprávíš a seš nějak uvolněný a občas může jako ulítnout jako nějaký slovo, nebo tohleto, ale jak tam je najednou ženská, tak jako... Víš co, jak to máme po těch svých matek, že jo? Jo, takhle. Víš, jako, takže maminka, co řekne, jak to je v pohodě, co by si vzal k večeři? No, nevím, bramborák. Dobrý, tady máš kaši. Takže víš, a nemohl si nic, jako jo, takže takhle to je, ale... Jako mají smysl pro humor, třeba když jsme dělali Veronika, že jako má smysl pro humor, určitě jako hodně, hodně ženských, ale změní se nějak to chování těch chlapů, protože přijde ta ženská, že jo, a teďkon ženskou poznáš podle toho, že chodí na jiný záchod než ty, ale... Jsi jistý? Já myslím, že jo, když já chodím do dámský furt, ale ne, ale že pak se najednou začneš chovat jako jinak, začneš být strašně jako, nebo já to takhle to máme v té partice, jsi najednou v ohledu plný a... otvíráš jí dveře a... To vy umíte? No jasně. Jo? No jasně, jasně. No jasně. Jsi vlastně tančil. No proto jsme dali všude korále, ty, ale ne, to... Ale víš, jako, že to najednou je to jinak, si myslím. Ono to není, smysl pro humor má, ale ty se potom kováš jinak. A nemůžou tam, jako, to se vypípá, ale nemůžou tam lítat jako píče, jako vlašťovky, že jo? Takže se chováš trošku jinak a... je to takový zvláštní, jako pro mě vždycky. Ještě ti za to žádná žena, žádná feministka nelinčovala? Že ženy nemají smysl pro humor? To je jako kdybys řekl, že chlapi líp vařej třeba. Ale jestli mě bude linčovat nějaká feministka, tím mi dá jenom za pravdu. Já jsem feministka, my máme smysl pro humor. Řekni for. Víš, jako jo. Přijde feministka do nebe. To je počkej, až to dojde všem. Jako... No jasně, no, tak to je... Ne, takhle to, jako ne, že to takhle mám, jako já mám si taky, která je vtipná, že jsem měl vtipnou dceru, mám jako všechno, ale myslím jako v tom chování celém, jako v tom, jako je to takový, jako začne se chovat prostě jako, myslím si, jinak nějak to máš v sobě. A za to můžou matky. No jasně, je to, ale všechno můžeš hodit na Boha nebo na matku. No jasně, jasně. To je jasná věc. Prostě na rozdíl matku jsem viděl. No. Ačkoliv nevím, ty jo. Ne. Půjdeme od toho dál. Prosím tě, je to důležitý, aby partnerka, žena měla smysl pro humor? Já se s tebou jinak myslím, že určitě. Já myslím, že jo, že... Jako vybíráš se podle toho, jestli mají smysl. No to ne. Jako, že přijde asi takhle čtyři, takže řekni for, tak ty postupuješ, vidíte, to jako ne, takhle ne, ale ono to je v nějaký symbioze, on se říká, že jsi strašně jako vtipný a tohleto, ale přijdeš domů a seš kyselá prdel, že jo, protože někde furt jako, ty to budeš mít taky, protože já se zeptám vzadu, ale víš, jako, že se nějak jako vyčerpáš, vybičuješ, no. Že jo, a pak přijdeš domů a ahoj, no, jaký to bylo, dobrý. Byl jsi vtipný, nevím. Ne. Víš, jako, že to je takový jako zvláštní. A máš to takhle chodíš domů? Mám to, já... Já jsem měl pocit, že ty jsi tak jako i ten zákulisní komik. Ne, protože... Ne, já totiž furt melu nějaký krávoviny, aby se mě nikdo na nic nezeptal. Jo, takže nikoho nepustím k tomu, což tady tak on samozřejmě nejde. Ale ne, proto já furt mluvím a nepustíš někoho ke slovu, tím pádem on tě nemůže nějak nachytat. Jo? A hned musíš přijít a hned všechny urazit. To je to. Takže půlka odpadne, že jsou na tebe uražený. Ano. Jo. A tu druhou půlku to už zvládneš, už je jich míň. Rozumíš? Z toho vyzadí ženský. Jasně. Takže protože hned tím něco řekneš, ty jako že to. No a pak už ti zbydou jenom takový ty ostřejší chlápci. No a to dělá, že je nevnímáš. Jo, takhle to máš vymyšlený. No, takhle to je. Takže vlastně v pohodě já vyjdu je ze slávistama. Hele, a doma s tebou je sranda? Já myslím, že ne. Jo, sranda je, když jdu na hejskou koupelny. To se myslím, že se řeká smíchy, ale jinak... Mluvíš o Pavle, přítelkyni, jo? No, o Pavlince, no, že když jako vyjdu, jako, tak to asi, nevím, to jako, tak... jak vypadám, když jdu, jako třeba, já nevím, já si myslím, že to je nejsměšnější věc na světě, je nahej chlap. Je to takový zvláštní, no. Neposoudím, nevím, to... Já taky ne, tak jako nežiju s chlapem, že jo, no. ale někdy jdeš kolem zrcadla a... Miláčku, tady někdo je a vypadá strašně hnusně. Šusťák. No, šusťák, tyba, no. Tak tohle, tak... Tak víš co, já myslím, že v tomhle věku už to šustí všem.
Prosím tě, a no, ne, takhle s Pavlínkou jsi nějaký zamilovaný, nebo svatba? Jsem, já bude, jsem. Bude svatba, prej? Já bych jako chtěl, Já teď musím vyřešit ještě moje první manželství a chtěl bych, protože ona je hodná a tak bych chtěl, ale musím se jí zeptat. A když mi řekne, že ne, tak nemá smysl pro humor. Ne, to ne, ty jsi ještě neklečil, ty jsi se neptal ještě? No ne, tak já jsem si, my jsme spolu dva roky a... No tak. Ne, jsme spolu dva roky a já bych chtěl a... No teďko jsi mě dostal do toho, teď jsem si, víš, jsem si vzpomněl na svou matku, ale... Ne, tak jako asi určitě bych chtěl, ale to zase, to asi záleží na ní. A ty bys měl udělat ten první krok. No to já, Ten klek první. To já udělám, klek. No je. Super. Je to drahý. No ne, není to drahý, ale to jabko mi vystřelí někam, že už ho nenajdu, tyvo, ale jako, chtěl bych. No. Chtěl bych, no to je krásný. Ne, ptám se i proto, že jsem slyšel, že chystáš stand-up komedy. Chystám. Večerní, chystám. A že to bude o ženách, o tvém životě, o ženských a přátelích. Tak jestli ano, je to, je to tak, já jsem takhle, já jsem to nazval 50 a dost, takže jsem se to dělal k 50 nám. Mm-hmm. Teď mi bude 54. A jak jsi daleko? No, už to skoro mám. A ne, tak tam jsou nové věci, co přišly a já jsem to s vámi chtěl zkusit, že mě to zajímá, jaký to je prostě přijít a hodinu 20 prostě říkat nějaké věci o sobě a teď samozřejmě mám nějaký nakoukaný stand-upy a tyhle věci. Teď s partičkou s náma jezdí Luděk Staněk, který vlastně stand-upy dělá a to je takový, kdo ho nezná, to je takový, on takový furt naštvaný a nikoho nemá rád. Nic se mu nelíbí. Já mluví takhle, tyjo, mám strašně takový hlas. Tyjo, že... A teď jsem se zase vzpomněl na svou matku, když slyším ten hlas. Jo? A takže jsem to chtěl zkusit a chci to zkusit. A jestli to vůbec jako bude lidi zajímat nějakým způsobem, že já tam mluvím o dětství a... To jsme probrali? No a takhle to jako jede vlastně až pod dnešek a ty věci, co jsem nějaký zažil a se slavnýma lidma a já sám a názor a ženský a takový, je to takový moje... To se zavání až filozofii, či to tak to prvolo. Tak to opatrně, tohle to slovo neříkej, to je to, je to prostě takový jako tlachání, povídání o sobě a jsou tam i věci, které mě nějak naštval, jak se to chci vyřídit, jako no. No, takže buď na mě hodný, jak tam budeš taky. Bo. Dobře, to bych opravdu nerad. No a ukázku z toho nechceš dát, ne? Ne, opravdu ne, já se stydím. Asi hodinu 20, až to by, hodinu 20, no. Ale z toho, víš, tak z toho, to už tam bude víc lidí, tak zabere něco potlesk třeba, víš co. A když hele, znělka na začátku bývá. Znělka, ale když to začne, ale v 8, hodinu 20 to máš za 10 minut půl desátý. Když začneš v 8:10, u 10 minut už jsi ušetřil. Jasně. Jo, pak budeš dělat chvilku, že ti jde port, tak to je 5 minut. Jo. A pak, nevím, no tak jako čistýho... Tak když se směju, čistýho, tak jako... Když se směju, tak musíš dělat pauzu. Když máš pauzičku, ne, necháš je, jako jestli se teda budou smát. No a pak, takže z toho je hodinka, že jo. To máš jako v rádiu, že jo. Všichni jasně. Říkají, jsem moderátor v rádiu a on za hodinu mluví 5 minut? No. Přesně tak. To je přeci starší. Skvělá práce. To je skvělá práce, no. To je práce snů, ty jo. Tam sedíš ve nohy nahoře a teď si pustíme písničku, která je zajímavá a pozor, jižní spojka je ucpaná. A zase nepíšel, zase nic. Víš co, to je strašně dobrá práce. A navíc tebe tě není vyjedno ksichtu. Můžeš mít jenom veselý hlas, že ty jsi v televizi, musíš být furt, víš, optimistický a teď si musíme čistit zuby, že jo, a ty věci. A když jsi v rádiu, tak prostě nemusíš nic, můžeš na samozřejmě. No tak dneska máme teda parádní den, to se teda těším, ať máte všichni hezký den jako já. Krásná práce. To je paráda, ne? No to je nádherný, ještě mi tak napadlo, když jsem studoval tvé dětství, ještě než jsem viděl ten stand-up, ty jsi měl nějakou sousedku, která ti dávala korunu za prostý slovo. No jasně, nesměl jsem se opakovat. To bylo právě v té krči a to bylo dobrý, člověče. Já jsem odcházel, já jsem snad vydělával stejně jako moje matka tenkrát. Jo. A protože my jsme byli v krči a tam byla paní, ta se měla do dneška s tou mamatou, paní Kadeřábková a každý prostý slovo mi dávala korunu a psala si to, abych se neopakoval. Ty prostý slova. A proč to potom nechtěl? Aby se to naučil na doma. Já bych se to asi naučil, nebo chtěla mi pomoct, jak byl sociální případ. Jsem dělal, jak byl furt někde zavřený. A takže to, a potom, když už teda si brala už druhý blok, tak jsem to, a to bylo zajímavé, tam to bylo strašně dobrý, protože tam dneska tam je rozbořený, to tam je ta jižní spojka tohle. A tam byla hospoda, tam dělal otec a vedle bylo kino a tam dělal děda, ředitele. Takhle. Takže já jsem šel za Kadeřábkovou, hovno prdel sračka 3 koruny, za tátou limonáda, zdarma a do kina. Vinetu.
tam byli hasiči, takový měli vyhrazený, vždycky tam museli sedět hasiči za bolševika, tak tam jsem si seděl, jsem se na vnetu a no a domů. Cestou jsem to vzal přes Kařeřábkovou, vydělal jsem se zase dvojku a zase jsem šel domů. No počkej, tak to si ale teda moc těch slov neznal. No tenkrát ještě ne, tenkrát jsem nevěděl, tak to se, to víš, že to bylo málo, zase nebylo tak, dřív se prostě nemluvilo. Jako ta tolik jako dneska. Jako, a tenkrát jsem ještě neznal třeba slovo vagína. Jasně. Jsem řekl, má píča, že jo, ale pak už se to nemohlo, jako, víš co, tak to, dneska doktorsky to už nemůžeš takhle. To je pravda, myslím ti, ale paní Kadařávka už asi nežije, víš? Nežije, nežije. Škoda. Nežije. Řekl, víš, kdyby se dneska vydělával. Já myslím, že jí došly prachy a hodila se to na půdě. Já přemýšlím, kolik jsi vydělal teďko za tu půl hodinu. No, no bej tady Kadeřávku, já myslím, že Vacku bych vydělal. To při nejmenším. Richard Genzer. Děkuju.